Čau lidi, vítám vás u druhého videa ze hry World of Tanks. Já jsem tady s kámošem jménem Tady Happy, čau. Happy Syn, ale to je jedno. Já jsem Happy, ne? Mám tank Štuk 3 Aust G. Je to podle mě dost dobrý tank, je německý stíhač tanků 5. týru. A toto video mám první na mém novém kanále. Měl jsem, jak jistě víte, poznáte podle mého hlasu, nebo mě jinou už znáte, takže jste mohli vidět, že jsem měl starý kanál. Počkej, A já se... Já počkej, to se dělá takhle, takže takhle. ten můj starý kanál, ten prostě byl... To je lepší. Prostě jsem odstranil a zapomněl jsem, jak se to jmenuje, ale stejně jsem už ho neměl rád, ten kanál, a přitom bylo hodně hejtu a tak dál. Si vyrobil, no tady, udělal jsem si novej a doufám, že to bude lepší. Jo. Ej, To nevyjedu. ježiši, to je hrozný zvuk, když takhle mluvíš. Kdyby jsem se posral. Juchu. Já si tady zakempuju. Tak se zakempy. Kolika tady si týr? Haha, třetí, já jdu pátý. Ne, čtvrtý, vole. He, první mám jdou sedmi, ne, no jasně, že tam vidím asi třetí týr. Později 38. A jo, vlastně já jsem chtěl dát čihu. Čihu. Jo, čihu a místo toho jsem si dal... VKčko, zkusím ho zničit. A Tady se zakempuju, ne, kašlu na kempení. Jo, mě zničil na jednu ránu, kámo. Mě zničil na jednu ránu, jestli už 152. Já jsem tady jediná trojka v našem týmu, takže stejně nikoho neprorazím. Takže se pustím do Já toho. prostě nemáš tu barvu. Co? Nemáš barvu. Já nevím, já jsem si to nemyslím na PZ nedal. Jo, mám tam akorát ty znaky, Jo, aha, ale nemám tam barvu. Tady. To není PZ, nevím. Sníč ho dělej. Ty se ze mě koukáš? Jo. Jo, ubral jsem mu. Ne, to jsem asi nebyl já. No to poznáš tak, že tam buď něco řekne, a nebo tam prostě něco jiného. Jo, když já jsem si vypnul zvuky, tak to je. Hej, M4A3E2 Sherman Jumbo. Já jdu obsazovat. Tak jo. To bude jediné To bude jedině prospěšný, co v tomhletom týmu uděláš. Přesně, no. A už tě vidíme. Jsem měl přesně na jazyku. 9 FPS, tak málo. A tady je K1S, to asi prorazím. No 6. týr. Zničilo, vidíš? Já jsem ho zabil. Teda jako pomohl jsem v vraždě. No jasně. A jo, kdyby jsem to nezničil, tak on by se tam za to schoval. Jo, aha, ty myslíš ten barák, já myslel, že to kávéčko. Kamikadze! A už začnu obsazovat. Schovám se za tenhle ten dům a začnu obsazovat. Obsazuj, schovej se, dělej obsazuj. Pozor, máš tam. Vše mě smíří. Žák, pantera nebo ještě. Ještě Pozor, jde proti tobě. Zničte ty hajzly. A nevím, jestli to čte, to... Zamře! Jay. Nebudí! Kurva. Jak pantera, já nevím. Hej, jdeme do garáže. Tak jako co jsem měl dělat já, trojkovej týr proti sedmičkovým, co? No, pravda. Tak já teďka zrovna půjdu zkoumat můj oblíbený tank SU-85B, 4kový týr. Kde se máš ty? Čihu? Jo, já si vezmu čihu. Chyha. Jo, čihe. Ha, japončíky. Já mám japončíky. Japončíky, šitky. Ty máš strašně slabý výkony motoru. Mám co? No a co? Nikoho to nezajímá. Všichni chtějí Japonce. Hele, mám 21 FPS. Když si to tak vezmete, tak každý den využíváte nějaký výrobek, který je Made in China. Když si to tak vezmete, takže buďte rádi, jo? Asi. A ty jsi Japonec a Čína a Japonci jsou velký rozdíl. A proti mě je taky jedna čihe. No ale ty jsi nejlepší, vole, hned prvních... Ty jsi nejlepší. Koukni se na to, proti ním, čihe.
M3, Matilda, T28, Hedzer. A potom už je to jiný. Vidíš to, jak ty Jo, první jsou vidím. Hej, ty jsi sice první na příčce, ale ne taky první zemřeš. Jo, hebnu. Počkej, jaký jsme to v zemi? Já jsem to neviděl. Redshire. Jo. Je to mapa, ne země. Ty kokosí. Kokosí. A do vás vyšmej. No tak tě první zemře, vole. Jo, taky, že mám tu nejlepší tank, takže mám tu největší ráži. Mám, na Frapsu mi to ukazuje 15 Já mám FPS. jen 3 FPS, tyjo. Já 13. A to jsem si vypnul zvuky. Včera jsem měl 1 FPS, kámo. To 2 bylo FPS, 400 ping, no ty vole. Mám 7 FPS. A najednou mám 400. To je ping, ty vole. Ty vole. 400 FPS, no jasně, vole. Ty vole, to by mi To je úplně... 28 cikánská. Hezky jsem jí detraknul. A je oběd, vole. Bum. To nikoho nenapadne. Zničil jsem jeden tank. Ty vole, tam jich Se ani je moc jak na straně. nesnažil. Tak tam jdi, vole, jsi první v řadě. Doufám, že umíš cenzurovat. Ne, neumím. Sakry. Mě dej něco, jak se dělá. Já to umím cenzurovat. Tak mi to potom řekneš, nebo mi to... Tak mi se, že jak to udělá to píp. Víte jo, právě já vím, kde stáhnout ten zvuk. Tak já si ho stáhnu, budu to cenzurovat. Lidi, takže já řeknu zprosté slovo, můžu ho říct třeba. No, takže když teda můžeme cenzurovat, tak teda... Ale ne furt, vole. No já vím, no. Třeba když jsem řekl hodně zprostý slovo, ne, vole, třeba. Něco horšího. Dobře. Já jsem na prvním Já kill... znám dost prostých slov a nepoužívám je, protože je to otravný a videum to zkazí nál. Já jsem dal hned první v našem týmu, první kill, to je 28. Já jsem, ty vole, Ale proti mě čihe a Proti mě D1. to je tady proti mě nějaký stíhač, to je úplně srač. Proti mě D1. Jak to, že ji netrefím? Jaký čihe, vole. Jdu do toho. Nemám ho zaměřenýho, takže můžu. Pál! No zničil mi. Zničím tě! Zkus se snaž, ty vole. Tak ty vole, to je na hovno No prohráváme. tak je tu Hezr. No tak, no a co? Stříje mu do To spodku. nevadí, já neříkám, že to nějak špatně je, ale akorát ho mám skoro zničený. Nebo mám 8 FPS, jak 7. Jeď, What, jeď. stříje mu do spodku. Ale Tak asi má nevím. to- Ty vole, mě No, ty zničil cíka. Hezr, já jsem úplně trapnej. No to si ty vole. Tak já ti to řeknu. Jsem nějaký německý tlustý. Kurva, to po mě střílí. Hej. Víš co? Čihe tamhle. Mezi tím, co se budete koukat na Petra, tak vám můžu Jack vyprávět, abyste se koukali na můj kanál, protože ten je cool. Tak jo, pojď, jestli máte chuť na atraktivnější, jestli máte chuť na atraktivnější videa, tak se koukejte na Space Story. tu věc. On si dává sám sobě lajky a sám sobě odeběry. No a co, to ty nikdy neuděláš. Ne, ani nechci, protože nechci být taková máma, víš? Hej, tak se nebudem hádat. A co, dal jsem si jen 6 a jeden jsem získal smítky, protože jsem se dostal do jeho účtu. No až to uvidí tohle video, tak ty vole tě zmlátí. On to ví, moc dobře. A stejně on by si na mě A jeden odběr máš ode mě. on by si na mě nedovolil, vole. On říká, Tak, umím tak se jeden skvěle mám prát. tady, ještě jednoho mám od Maxe. Jo. A nebudeš říkat pravá jména, budeš říkat přezdívky, taky ti neříkám. Jo, tak že jo. Proč říkáš, vole? No nevím, je to jedno, pojď pařit. Už jsem připravený, já ty No ne. jo. Pojď s nějakým trojkovým týrem, pojď, dáme si výcvik. Ne, já půjdu... Ne zase skákat na sebe, ne? Ne. Já půjdu dvojkovým týrem dělostřelectvem. Juhu, takže jsem lepší. No tak to je sice lepší, ale já se snažím co nejvíc pomoct. To já jsem fakt včera nechápal. 1 FPS notiv. Jo, Malinovka, tady se mi libově odstřeluje. Malinovka. Tady s náma Čiha, proti nám jsou Jo, Marta. je to Čiha. Ha. Tak se to zase to nesmíme posrat. A když máme Čihu, tak všechno vyhraje. No jasně. Ty věříš, kámo. Já vím, no děkuji.
Nejsem nejhorší, ani nejsem nejlepší, to je tak akorát. To sedí. Je to taky jedno dělostřelectvo, seznamte se. My Já to máme nevím, ale je 3 to- dělostřelectva, oni mají jen jedno, tak to Dvě, neví. ty slepou, ne. VSP jo. a to je 57. Ne, 3. Teda 3. Prostě máme 3 dvojkový a oni mají jen jedno dvojkový, tak jsem to chtěl říct. Aha. A teď pojedu tudy dlema, protože budu si hrát na velkýho kluka. Schovám tady v křově, hovno mě uvidí. Jo, jaký hovno. Někdo. A víš, že když cenzuruješ, tak musíš vycenzurovat i tohle. Tak ne, asi. A tady už jeden nebo. Tady jde průzkumník, scout. jakoby. Ej, to je 82. Ty vole, Za kdo? to jste posrali. Co to do mě jede? Co to do mě jede za uchyláka? Vole. Co to do mě jede za uchyláka? Vole. Už je první mrtvej, na druhé. To posarám. Přejďte sem vy smraďoši. Prás. Ne, kurva. Kraj ze 4. No já začal hořet a... Ty si lama, ty vole, prostě hned zabili prvního. No tak si tam pojď. Já jsem dělal střelectvo, chápeš? No tak to je tvůj problém, je ti tam sám, když jsi takovej drsnej, vole. Kdybych jsem tam ani nejezdil, vole. No co, tak vidím, aby do nás vnikli a teď by tam začali střílet, tak je lepší se obětovat. Prohráli jsme. To už je vypočítaný. Česky, lidsky vypočítaný. I boom, co? Co ti tak pomůže? No, to je za chvíli chcípnem, tady je popelář nějaký. Tak se auto část nima zničit. To není lehký, vole. To zničit. Tak jo, zkusím to. To by muselo být u mě blízko, mám jenom 70 HP, tak se potom leď. Ale máš nějakýho cruisera. Už právě se snažím ho zničit, vole. No tak dělej. Není to lehký, no jasně. Šoubu. Jsi dělal střelectvo, ani svoji práci neděláš pořádně. No jasně, ty kreténo, už jsem Jo, mrtvej. jako kdyby si měl tak madenčina, vole. No vole, teď to je, vole, druhý týr. Už nechci se s tím vyhádat. Je dobře, vole. Ale buď rád, tyhle hádky lidi milujou, takže ti to zvyšuje odběry, vole. Dobrý nápad. Jasně, víš co? Seš tlustá svině! No to seš, vole. Hovno, vole, ty. No jasně. A už držíme hubu a jdeme hrát, kurva, už konec. No já jsem už připravený, teď si čekají na tebe. A už jsme zase prohráli, vole, za 5 minut, vole. Jsme mrtví, vole. Ty vole, já jsem myslel, že nás je tam ještě dost. A ne, No, že jeden všichni se přežil. pohrnou hned dopředu a všechny je postřílej. To Jako jsou ty. taky- Ale jsem byl úplně vzadu, vole. No tak poslední bitvu a musím mít. OK. Poslední dvě, pokud tu je to poserem. Ne, hovno. Já vím. A to bych se jak chceš jmenovat? Co? Jak chceš pojmenovat tenhle ten díl? Nevím, jak ho chci pojmenovat. Nevím, jmenuji to třeba, nepojmenovat ten díl, vole. Co? Pojmenuji to nepojmenovatelný díl, vole. Jakože že jsme proto nevymysleli žádný jméno. Ne, pojmenuju to tak, vole, že to jsme to nevymysleli jméno, protože to byl úplně trapný díl, jsme úplně lamili. Jo, takže to bude zase Jsem lama, co? Ne, Lama se jmenoval ten díl, ty. Nebude se to jmenovat prostě Lamy nad zlato. Ne, Ne, Co? Dlamy Madejčina. no jasně, byl takový blbý keci. Smítka Madejčina. Hej vole, nebudu ho tady zveřejňovat, on má na to autorský práva, vole, jestli to tak... Mohli jsme taky myslet jeho brak. Jo, no, jsme... A na světě je spoustu smít. No, ne, tak to není, vole. A všichni jsou to ty samý debilové, tak co? A když tak vycenzuruji i jeho jméno, tak co? Nemusím ocenzurovat vše. Já jsem si taky ve svých videách vycenzuroval svoje jméno.
Takový cenzur svoje, vole, jsem říkal. No, já jsem ti neříkal tvým jménem. Jo, A tamhle je nějaký debil. já Aha. vůbec mi neříkal. Navíc mám jen 6 FPS, tak co? Já 17. Ty se máš. Co máš s kompem, jako že máš slabý FPS? Já nevím, prostě to už je tak. No jasně, to Máš už je tak. herní, vole, ty máš herní, tak si než... No jasně herní. Já jsem mu ubral 50, juhu. Já nic nedělám. Nebudu kempit. Mám. Oh. Jo, buď cílem má nic. se rodiče. Já Jsem jsem ten popelník, vole, už jde tam. to byl, do kterého jsem střílel. Co děláš prdel. Počkej, lidi, zase jsem tu, takže, fakt mi to strašně štve, buď sticha. Já tady řeknu zprostý slovo, hned přijdou. Tady nebuď zprostý, jak tohle věc, no. My jsme mohli dát, Ty už jsi taky mrtvej? jo. Aha, proto tě nemůžu najít mezi hráčem. Dal jsem penetraci, ty ne? Co? Penetraci, ty nevíš, co to je? No, já nevím, ale já budu muset končit, tak jestli chceš točit dál. Tak jo, dáme si bitku. Já vím, tak poslední, no dobře. Tak jo. Máš ještě 10 minut, prosím tě. No a co, to je málo, tobě si to řekne, ty bydlíš blízko, ale No jako já... jasně, ty jsi u nádraží, jako tak kousek. Když to běhneš to tam No ty dolů. vole, tak jako to je celkem daleko, vole, jako já to tam musím brát dolejškem. No, Ono, ještě. já to tam mám asi nějaký 3 kiláky, vole, nebo 2. No jasně. No jo, fakt. Ty děláš to je- prdel proti nám, tady s náma a proti nám je IS-ko. Máme tu IS-ko. Takže A to je 7 ostatně týry, takže 7 týry. Ne, 7 týry, ne. No tak se saď, vole, to je 29, je No 7 tak týry. to jsi musel teď zrovna brát 5kovej, no. No musel, no. Já jsem tady jedinej 3kovej a jediný, co tady můžu vůbec udělat, tak je prostě si tady sednout a bránit základnu. A stejně to jde. Ne, můžeš jezdit jako návnada, můžeš... Já mám nápad, budu ničit vlastní. Tak to si zkusíš, já tě zabiju. Tak jo, tak než ke mně dojedeš. Já se otočím, mě stačí se jednou otočit. No tak, jako ví, to musíš ještě střelit za ten kopiček. Tak budu srážet a dělat jako, že to bylo omylem. Já ti poradím jednu věc. Jdu je ničit, tak jo, tak čau. Bránit základ. Ahoj kamaráde. Já nechtěl, jo, to je kvůli jednomu debilovi, jo, vole. Když do někoho tady- střílej, mě to je jedno. Do někoho střílej, já Ani jsem ho nezničil, tak co, vole. Já jsem mu ani neubral jeden život. A teď mě začne do mě, teď asi. Ty vole, teď si mě zaměřil. Ty vole, nech mě, já nechtěl. No jasně, nechtěl. Napiš do chatu sorry, ty retard. Tady vytáčím jak budu. Ne, vole, já to mluvím na něj. Doufám, že mám puštěnou komunikaci. Já nechtěl počít to. Ty chápeš, že ta komunikace není do celého týmu, je to jenom do chatu, ty. No a to ještě to není Čech, ty, no ty vole. Mně je jasný, že to není Čech. Usama bin Laden, ty sráčka. Juchu, já si tady jezdím. Tak třeba střelím do tohohle. Pěkný tančík. Jestli tam zničíš dělostřelec nebo někoho potřebného nebo těžký tank, tak já si do tebou dojedu. Kamaráde, já nechtěl. I kdyby jsem měl jet na konec mapy, tak si to prostě podám. Jo? Jo. Zazuju základnu, zbývá jedno. A střelil jsem. Zničil jsem vám dělostřelec, bo takový, ty sráči, takový to pustíš. A já mám lagy. Mám 9 Teď do vodičky a z vodičky, ty vole, já jsem si rozbil pás ve vodě. No, A teď se začínám topit. jsi chytrý. A nemůžu se pohybovat. KV1, minus 250. Ale pasy fungují super. No, konečně, ty. Věď ty, KV1. Tak k ničemu jdu obsazovat základnu. Ani to Já jsem se netrefil. Tak jo, zničím, Areelko. zničím 6kový tank. To si věříš, počkej. No tamhle ta tvoje KV1. Tu furt tady musí někdo stát. Dobrý, jdeme hrát normálně. Je hrozně baví, jak se teď. Počkej, tak nemluv. Říkám nemluv, tak nemluv. Já?
Ne. Natáčím video, tak nemluv. To se všichni na ty. OT29, Ale já nemůžu věc spod přežít, to je taky možná. Já chci bitvu, kde budu já king. Jsem ještě moc investoval maximálně jednu, ale jako já nepotřebuji být To bylo hodně často, když jsme hráli spolu. v první příčce. Ale No, chci být dobrý. Říká na Esko. Ty vole, tam jsem viděl nějaký úplně sedmičkový tank a teď si co To je tam 29, nejnižší horu, kde mě můžou nejlíp sestřelit a zničím ho. Dobrý plán. To bude někde. Jsem penetroval KV1, KV1 Esko nebo KV1. Musel vzít ten nejlepší tank, co? Mě chce oběc, nebo nás chce oběc. Já to neumím číst. Jsem king, pojedu na... Jak Tiger, nebo jak se to čte? Já jsem psal to multi skvěle a jsem mě multi, jsem multi king. Ale teď udělám sebevraždu. No to jsi velký kluk, vole. Ty si to budeš na trojkový týry, vole. No to si vážně velký kluk, vole. Sedmičkový tank proti trojkový, vole. Co má dělat, vole, má tě nechat žít? Nevím, mohl jsem na něj zkusit svoje nejlepší taktiky, jako je kamikace. Tak to nešlo, 4, tam proti mě koukej, no tak 2, Ne, no to je tvoje 4, no. Takže čau. Tak lidi, dneska ukončíme video, happy přikončit a nebojte, na našem kanálu se objeví víc videí a sorry za dnešní faily, hodně velký faily a otravování. Tak zatím čus.